Dneska máme na práci 2 různé věci nějaké. Ne věci, ale 2 novinky. Jaj, aha. Epiky, ty jsou dobré. No, i vidíte, že se tady něco změnilo. No, free daily freebies. Export. Damian boxy, Hey there, sugar. Come browse my oddities. A možná už jste si všimli, že mám Leona. Ano, je to tak. Už mám Leona. A co máme dneska teda na práci Leona? No, samozřejmě jeho pushing. Ale, ne jenom jeho pushing, ale budeme se hlavně snažit získat Damiana! Zadarmo, za tyto jeho boxy. Takže potřebujeme dvě vyhry, aby jsme dostali 1 box. Kolik celkově potřebuje box? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 14 boxů, tak to je dobré. Teďka, co máme teďka? Máme 12 tiketů, což je na 6 boxů. Takže potřebujeme ještě 2 dny po sobě hrát Damian Event a vyhrávat všechno. Takže no a zkusíme toho Damiana, když už toho tady máme, tak proč ho neskusit jako. A tomuto borci doporučuji si vzít Spikea, jinak jako. No konečně. Dobré. Mě to zajímá, protože já jsem o Damianovi ještě, ne že neslyšel, ale ještě jsem ho nehrál. Ani jednou. Ne. Kamu taká ulti na mega opále. Jo, a. Come on. Damian mega opále. Ono to se nemůže do... Jako je OP, ale... On to může... Konec! Yes! Pojď, Edgare, pojď! Zdrni, Edgare, zdrni. Jestli možná to tam je, tam vin možná. Je to tam. A řekl bych, že Damian taky průměrný. Není ještě nejlepší. Ale je hodně dobrý, bych já řekl osobně. Jakoby, a jo, a teďka plním case. Ano, je to tak. A ještě potřebujeme jednou vyhrát a zjistit, co nám vlastně padá z toho Damian boxu. Ježišmarja, to je strašně OG se jmenovat 6-7. No a já si beru zase Damiana. Já chci na něm nadrandit totální skilly, abych ho potom, když tak mohl dát na prestige, si ho získám. No, ale... Dobré, hypercharge kaze, no nic. Jako, možná jste se divili, že mě jde teďka slyšet.
Ne, není to tím, že mám mikrofon. Je to tím, že totálně řvu. Za prvé totálně řvu. A za druhé... Jako... To je ultimát docela OP, bych řekl. Jakoby 2 Damian ultimy v jednom. Já bych řekl, že je mega OP. Podle mě teda. Teďka se hodně nemluvil u té hry, ale je mega OP, bych řekl. Damian Box. OK, skina Barleyho. To je dobré, jako i když z toho padají i skiny, tak jako proč ne? Jako je to hodně dobré, jestli z toho padají i skiny. A ano. Dobré. No a já si jdu vylepšit ještě toho Leona, protože to chci pušovat. A koupím si na něho klona. Tak potom, jak končí ten Damian, nevím. Jo, a mám prostě překvapení, milé. Padl mi Jean, a nejenom z toho. Dneska ráno, když jsem zapl bratko, tak byla free offerka v tom Blink shopu. A co tam bylo? Free Demonic Skin, Evil Jean. Free Evil Jean. Takže bych řekl mega OP. No. A ještě na Leona mám 2 skiny. Mám tu ten. A tu ten. Já bych řekl, že asi nejpěknější, že pěknější asi tu ten. Ale jako... Asi tu ten budu hrát, ale dobré. Teďka jdeme pušovat Damiana. Ne, jde pušovat Damiana. Co to melu za pičoviny. Ale prostě jdeme hrát Damiana. Ty si vezmeš Colta a ty si vezmeš... OK, Mifla. Why not? A oni jde. Ne. Ready to start. My heart is unbreakable. To je to tanker, takže... Kam on nejvíc opravdu brawler. Ready for the show. Hezký kámo sniper, ty vole. Jakoby to se mi líbí. Ty Damian boxy se mi taky líbí, bych řekl. No. Jako proč ne, ty vogu, je to hodně dobré ten Damian. A nepřipomínám
Starnova trošku báze rakeťáka. Jestli jste ho někdo teda hrál, tak jako připomíná mi to hodně báze rakeťáka. Že by to bylo taky free v shopu? Ne. To by bylo asi jak moc OP, ale jakoby. No už jsem si myslel. Jaký někdo tak OG strašně ty vole. No OG ty vole, co to má. Let's get physical. Let's get physical. My turn. For the comeback. This bro is ready for the show. Ok, jako vážně. Sama tu nevědět, to není. Ooh, another match. I'm not ready to hit yet. Back up, or I'll go at the back. Time for another Ne, mě to odštěstilo, jo. No dobrá. Shadow Hawk, ready to start. Back up, or I'll go with that. Another moon again. Now, you're done. Time for another bro to steal the show. He's debil. Hitting the stage and hitting them hard. You'll pay for that. That was just Klidněte je. Už stačí. This bro is ready for the show. You'll pay for that. Do prdele. Kurník šopa, ty vogo. No nic, ty vogo, takže dneska asi Damian, 6 Damian boxu nebude, no, nevadí. Jakoby, můj bratr měl takový štěstí, že když byl Pierce event, tak mu z prvního Pierce boxu padl přímo ten Pierce, takže asi takhle jakoby. Brawl Ball. Já to hrát na jistotu, já nejdu Damiana furt, já jdu hrát asi teďka doma ty sérii, to jsou Brawl Bally. Ty Borče, ty si vezmeš Šlejka. Když ho nevezmeš, tak si tě najdu v reálném životě a zamorduju tě. No dobrá, aspoň si někoho vzal. Physical. Mortis. I bring you the gift of darkness. No dobrá. Okay. Tam skoro jsem to měl. Ano, ultimu jsem zabil. I bring you the gift of darkness.
To si se měl byš prdel, že to nedal. A že mi teď postupně dostal na si gol. Pojď to dáš! Ti věřím! Jo! Yes! Konečně! Ten debil k něčemu byl! Píče, je to tankera, vole, ani neumí to. Ale navíc si chtěl do té brány asi vejít, nebo já nevím co. Jako one v shopu jsou, ty boxy, ale jako 75 gemů za jeden box nedám. To je Hey jako there, to sugar. jiná. Come browse my oddity. A jako já jsem si řekl, že Dobravka nebudu platit peníze, maximálně na Brawl Passy a to je tak všechno a Brawl Pass plus, ale kámo jako nebudu si boxy a nebo něco takového, co tam je za mapu. Skoro asi Rika. Jo a ještě jsem vám zapomněl říct, že mám Rika na Prestige 1. Už jsem to dopušoval, ne že dopušoval, ale ne, ani jsem se nerozhodl, ani jsem vás nerozhodl, že že budu mít Rika na Prestige, ale prostě ty dlouhé videa mají strašně, nebo ty normální videa, mají strašně málo zhlédnutí, takže by to nemohlo rozhodnout jako komunitivně. Víte, jak to myslím, ne? Metal Hawk! Never touch that! To dost to vám jde. Jo, ten Rico byl docela lehký, bych já osobně řekl, ale... Já bych řekl, že jsme solidně rozdupali teďka. Ale dlouho mi nepadl nějaký dobrý drop. Legendary. Legendary! OK. To mi úplně jedno, prosím. Nějakého brawlera. Tak to je lepší než brawler, bych já osobně řekl. Kámo. Jako 500 těch kreditů. To nikdy nevíte, jestli se to hodí nebo ne. Tady chci být nějakého tankera. Jako si beru asi Franka. Bo jako já v podstatě jenom vezmu míč a do té brany mi stačí zajít, protože Frank má hodně život. Jestli tam nebude nějaký damage dealer jako třeba, já nevím, Ember nebo něco takového. To Ember není damage dealer, ale prostě nějaký body, co dává hodně velký damage, jako třeba ne, až nedává velký, kamon, co to měl prostě. No třeba jako Bibi. Máte strašně moc toho Damiana. Pardon, než se na mě teďka dívali nějaké malé děti.
ten Damian. Dej ten gol, ty debil. Yes. Je to tam, další Damian box. Yes, sir. Jako oni dávají, ty Damian boxy dávají docela i hodně těch. Já teďka počkejte, já jenom také něco zkusím. Ok, já se nevím, jestli teďka musím čumnout. Ok. Social. Já se teďka chci splnit nějaké questy, aby se mohl jakoby dát nějaký ten megabox si otevřít. Jakoby dále nadu poprvé, takže asi takhle. Špatní jsou. Všichni jsou špatní. No a já bych řekl, že tady to pro dnešní video stačilo. 24 minut. A já se vám ozvu, až budu mít toho Damiana. No dobré, možná dřív, možná později. Uvidím. Dobré, tak čau.